Dřívější YouTube byl naprosto strašný, prostě tragédie. Nebyly žádné YouTube money a ani žádné placené akce. Dříve se lidé koukali na kvalitu videí, ale dnes? Dnes už se kouká na to, jak autor vypadá, jaký má vzhled a vlasy a účes a takovéto věci. Dnešní spolupráce některých YouTuberů se začínajícíma YouTuberama je naprosto úžasná, geniální. Hej, čau. Čau. Zdár, co chceš? Kámo, já jsem taky YouTuber, neuděláme spolu nějaký videjko? Ty jsi YouTuber? No, ale jako začínám teprve, no. Kolik máš odběratelů? Zatím 3000, no, ale tak kdyby jsi mi takhle pomohl. Jsi se posral vůbec? Slabý jako kráva, málo odběratelů. Co si myslíš, ty vole, že budu točit takovýmhle sráčem? Hej, ahoj, ahoj. Ty vole, co to je? Já jsem taky YouTuber. YouTuber, jo? No. Jsi asi pořádně hovno YouTuber, ne? No, uděláme spolu nějaký videjko. Ty krávo. No, kolik odběratelů? No, já mám 10 000 odběratel mám, hele. 10 000? 200 000. Děláš si ze mě bušta. Ty vole, beru tě hned, kamaráde, jdeme hned něco natočit, ty vole. Co báhám? Například úplně úžasní diváci jsou takový hledači gejů. Na fuj, tyjo. Tři kluci vedle sebe. Bože můj. Jasní buzeranti, tyjo. Homosexuály nepodporuji. Dislike, vole. A máte ho tam. I hejtři už se dneska víc snaží. Dislike. No tobě taky dislike. Tobě taky, no. A máš ho tam. Všichni ho tam máte. Dokonce dnešní youtubeři jsou tak hodný a tak suproví, že když pro vás nemůžou udělat normální soutěž, udělej pro vás fake soutěž! Je zcela spravedlivé, že někdo se s videem dělá přes 3 týdny a má tam pár tisíc sklenutí a někdo jenom vezme do ruky kameru a řekne prostě tam jenom čus lidi a má to třeba 100 tisíc sklenutí. Já myslím, že to je naprosto spravedlivé tady tohleto. Ano, už to natáčí, takže zdravím lidi, právě sedím tady na hajzlu, jak můžete vidět právě hovno, nevím, jestli máme vidět, snad ne. Dobrý, takže brutálně, ale brutálně jsem se před chvílí vystral, je to fakt libový, úplně to smrdí totálně, jako fakt úplně libovka. A já doufám, že se vám tohle videjko líbilo, určitě nezapomeňte dát like a očekávajte další videjka z hajzlu. A co to takové dnešní youtuberky, na které lidi čumí jenom kvůli tomu, že jsou pěkné a pěkně vypadají, mají krásný obličejík namalovaný, no. Takže ahoj holky, já vás vítám u mýho novýho videjka. Tadyhle to videjko se bude jmenovat Dildo Tutoriálek. Bohužel nemám žádný dildo, protože si ho ještě nemůžu koupit, protože mi je 13. Tak použiju svůj beauty kartáč. Je to příjemný. Takže to už je pro tohle videjko, ve kterém jsem řekl úplný hovno všechno a hlavně, že tady už mám z toho ty YouTube money.